OK, točím to. Máme tady provázecké ceny, například na Slovárku, nebo tady máme výlet po moři, Meditation koncert, je to taková soutěž, Miss Mokrý tričko, kdyby někdo, kluci se nepne, vůbec tady. Takže holky, Meditation koncert, Miss Mokrý tričko, tady máme holky, kdyby byl náhodou zájem. Kompetitor? Competition? Tady už máme jednu velkou favoritku, takže děkujeme. Náhodou zájem o soutěž Miss Mokré tričko, máme hezkou cenu, například plavba po moři, takže je tady samozřejmě možno. You can win a nice trip to the ocean. You wanna go? Kdo by chtěl, samozřejmě je tu možnost. Tady. Zeptej se tady. No. Takže máme tady Miss Mokrý tričko, další kolo, Meditation contest, kde by byl zájem. Je tady možnost se přihlásit. Yes or no? No. Competition? No? No? Ne? Nebudu ráda. Tak pojďme, přátelé, už opravdu, máme tady Miss Mokrý tričko. Kdo se první přihlásí, tak vyhraje. One, máme zájezd k moři. Tyjo, to je ostrý. To je úlet. To je výborný, super!